Tak schválně, tady tohleto video bude takový story time, protože já jsem se včera účastnil mé první uh, pirátské schůze. Bylo to na uh, zastoupení Praha, Praha 7 nebo jakože pirátská, pirátská část Praha 7. A tam jsem teda měl příležitost si pokecat a vidět, jak tyhle ty věci fungují. Což uh, mě právě napadlo, že by bylo docela zajímavé, protože když jsem o tom pár lidem říkal, že jsem vůbec byl jako na, takový, na takovýhle schůzi, tak lidi na to reagovali reagovali jinak, než bych očekával, nebo jako očekávali od něčeho takového více. Protože jsem říkal, že mě právě uh, i možná ne překvapilo, ale přišlo mi, přišlo mi hodně jako pěkný, že vyjadřovali jsme se, nebo řešili, řešilo se tam několik, <coughs> několik problémů, které trápí Prahu 7, hlavně do dalších voleb. Řešili se samozřejmě dobrovolníci teďka, teďka co se týče uh, voleb, které budou následovat, které budou teďka v říjnu, ale samozřejmě ty komunální volby nejsou zas až tak daleko, prakticky rok jsou teda daleko, ale to není zas až tak daleko na to, aby se vytvářely nějaký plány. Což znamená, že se tedy řešily lokální, lokální problémy a co je, co je důležitý adresovat, případně do voleb. To co, to, co mě zaujalo, bylo, že skutečně lidé tam, a minimálně několik lidí, měli co říct k těm problémům, které trápí Praženy, prostě Prahy 7 a vyjádřit se k tomu, že znali, znali prostě uh, ty záležitosti a různé návrhy toho, co tady se má stavět, nestavět a hlavně jakým způsobem, jaký jsou momentálně, uh, kdo tam, kdo tam momentálně je v těch rozhodnutích a zároveň jakože když když budem, když třeba jako hodím například, tak samozřejmě to, co se to, co se v Praze v současné chvíli řeší na Praze 7, jestli vám tady můžu ukázat krásně na mapu, a, tak je. Tak jsou dvě velké třeba stavby. Jo, jedna stavba je to, že tady tahle ta krásná záležitost, tak tady by měla stát potenciálně teda ta filharmonie nebo Cokoliv jiného, co by tady mohlo stát, ale Filharmonie se počítá nejvíc. A zároveň, zároveň, že by se mělo přestavit kompletně tady tohleto. A tady by měly být nějaký byty a bla, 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 bla. Prostě tady tenhle ten Brownfield nějakým způsobem jako zaplněný. A další věc, která se jako docela dozřeší, tak je, že by měl existovat most do Karlína který by mohl vést 20, odsaď, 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 odsaď prostě všema různýma způsobama a má co, co všechno to bude zasahovat, jak dlouho se to bude stavět a všechny tyhle ty věci, o kterých se prostě muselo musel v tomhle případě mluvit. A pěší, a no pěší a zároveň tramvajovej a zároveň, a zároveň autovej, takže prostě v podstatě se řeší, co by se, jestli jak se bude rozhodovat dál o tom letom prostoru. Jo, že prostě bude to komplikovaný, bude to super komplikovaný, dost na tom záleží, uvidí se, uvidí se, co se bude dělat, protože bych nerad jako prozrazoval nějaké detaily a toho, co se přesně jako řešilo a jaký věci, jako v tuhle chvíli samozřejmě piráti nejsou ty, co tady tohleto ani náhodou ovládají na Praze 7, bavilo se o tom, jakým způsobem by k tomu přistupovali piráti právě jako do, do nadcházejících těch, těch komunálních voleb. A to, co, to, co je Tohle to není jako vysoká politika, ale to je to rozhodně politika, která se, která se, týká tady, toho, tady místa, kde já osobně žiju. A to co, to co, jsem hlavně chtěl přesně říct tady v tomto případě, bylo to, že když jste, když jste součástí nějaké strany, což bylo přesně to, na co jsem narazil, že většina lidí nechápala, když jsem jim říkal, že prostě jsme měli docela jako inteligentní diskuzi o těchto těch věcech a že jsem byl jako tímhle jako mile překvapen, že lidi skutečně jako věděli a, a dokonce znali právě návrhy a studie, takže skvělá věc, tak to, co lidi jako říkali, že aspoň mají radost, že jako v politice jsou teda lidi, kteří znají tyhle ty věci. A to je taková jako v podstatě svinárna. To, že jste ve straně, neznamená, že jste v politice. Nebo jako jste v politice, protože jste součástí politického procesu. Ale kolikrát, kolikrát jako být ve straně jenom znamená, abyste byli lépe slyšeni jakože v rámci té strany, aby která bude prosazovat něco. Takže když se prostě stanete členy jakékoliv strany, tak to je kolikrát o tom, abyste prostě byli schopní promluvit, kam chcete, aby ta strana se ubírala, aby aspoň jako ten váš hlas té straně něco znamenal takhle. Ale neznamená to nezbytně, že máte vy sami nějakou politickou ambici jenom chcete lépe promluvit že, do toho, co se bude potenciálně dít. Takže je tam, je tam důležitý přesně to, že uh, budeš mít přístup na prácký fórum. Přesně tak, budeš mít přístup na prácký fórum a budeš moc přesně jako Přijít za tím politikem, že jo, který případně je třeba jako u té pirátské strany a mnohem lépe jako promluvit, jaký jsou právě tvoje zájmy. Takže mnoho, mnoho lidí, kteří jsou v nějakých stranách, nehledě na to, v jaké jste straně, jestli jste v SPD, nebo jestli jste u Pirátů, nebo jste kdekoliv, nebo jestli jste v ČSSD, nebo jestli jste zase ano a blablabla, bla, bla. tak je to o tom, že být ve straně neznamená nezbytně, že máte tedy ambici kandidovat. Mnohdy to znamená jenom, že máte ambici do něčeho trochu kecat, aby ty lidi, kteří potom kandidujou, mohli být nalití těmhle těma informacemi, nebo aspoň vědět ty věci, které vy jste jim řekli. Jo, takže jako politická, politická, účast je v podstatě jako efektivnější tímhle tím stylem. No, takže samozřejmě můžete ty vaše věci psát veselé na Facebook, tak jak my všichni děláme, anebo točit tímhle způsobem video, ale pokud chcete něco pořádně jako aspoň, nebo takhle, pokud chcete něco ovlivnit a zároveň nechcete být ti, kteří budou ty věci tlačit v té vyšší politice, tak stále prostě být členem strany dává smysl. Jo, takže to je jenom jako, jakým, jakým, způsobem tyhle ty věci můžou fungovat. A docela bych jako i řekl, že samozřejmě, že většina lidí, kteří skutečně jsou ve straně, nemají nezbytně ty ambice být prostě, já nevím, premiérem jo, v tu chvíli. A nebo nemají, nebo nemají, ambice sedět někde skutečně jako na magistrátu, nebo, a nebo být starostou, nebo prostě cokoliv z těch jako vyšších politických pozic. Jo, že, a myslím si, že jestli, jestli právě, co bych, co bych tímhle tím chtěl říct, že bych chtěl jako tak trochu a právě inspirovat lidi k tomu, aby se jestli mají prostě s nějaký silný politický zájem, tak aby se přidali do nějaké té strany, nehledě na to, jestli ten, jestli by chtěli někdy kandidovat nebo chtěli být na nějakém plakátu nebo tak. To není, to není ta klíčová věc. Je to skutečně jenom o tom, aby byste mohli efektivně jít Projevit, projevit ten váš jako v podstatě hlas. No, protože hlas samozřejmě můžete projevit tím, že budete pro něco hlasovat, ale v podstatě to, co můžete udělat docela, jestli se vám nelíbí směr nějaké strany, ale potenciálně by pro vás byla volitelná, tak to právě můžete ovlivnit tím, že se stanete členem té strany. Jo, je to blbý tím stylem, že prostě ano, už jste k něčemu jakože přivázaný samozřejmě. Je to takový jakože no, asi v diskuzích jako se vždycky víc vyplací, když jste prostě totálně nezávislí, ale zase na druhou stranu máte větší možnosti upravovat to, co se v té straně děje a máte větší šanci, že vás někdo bude poslouchat z tohleto, anebo prostě můžete nedávat na to, že žádná strana pro vás není ta správná a že žádná strana vám totálně nevyhovuje, protože ta strana neřeší ty vaše zájmy, protože kolikrát ani neví o tom, že máte tenhle ten zájem nebo že prostě hromada lidí má ty zájmy, protože tam nejsou ty lidi a místo toho se jenom stěžují na jiných na jiných místech. Jo, takže tady v tomhle případě rozhodně je věc, kterou, která, která, se dá takhle využít. Dokonce mimochodem, a to je jako samo o sobě zajímavé, jo, že tohleto v minulosti, minimálně jako znám tyhle historky v Americe, že bylo možné, že právě hromada lidí se přihlásilo, přihlásili do nějaké strany a vyloženě ovlivnili strašně moc jenom tím, že byli schopní prakticky uh, přehlasovat tento stávající, stávající množství lidí, kteří tam byli a nebo měli tu politicky jako větší sílu. Jenom tím, že prostě se přidali do toho politického procesu místo toho, aby se snažili prostě zdáli z ty věci nějakým způsobem jako ovlivňovat. Jenom tím, že prostě budou říkat politikům, dělejte tohleto. Ale to, že skutečně šli do toho toho politického procesu jako pořádně. A následně ne to vedení, ale tý vedení třeba toho úseku muselo měnit svoje zájmy jako pořádně. Skutečně jako politika ve skutečnosti není tak jako těžká na ovlivnění, jo, že ve většině případech jenom to, to hlasování není to jediné, co můžete dělat. Takže skutečně, jestli chcete něco pořádně ovlivňovat, tak je mnohem lepší prostě být součástí té diskuze a to být součástí té diskuze je asi nejlepší jako skutečně se nějak přidat. Jo, a následně, následně, to, co se řešilo, je přesně jako dobro, zase dobrovolníčení. Je jedna z věc, věcí, která má ve skutečnosti jako docela velký dopad na volby. Takže zase, jestli chcete, aby nějaká strana měla dobrý šance k tomu, aby, aby vyhrála, tak jako dobrovolničit a dávat, jako rozdávat noviny nebo rozdávat letáky má efekt. Už jenom kvůli tomu, že lidi jsou samozřejmě super agresivní na Facebooku anebo prostě obecně na internetu, nejsou zas až tak agresivní v realitě a ve skutečnosti jsou mnohdy otevřeny nějaké jako diskuzi nebo tak. Můžete aspoň jako přesvědčit, pokud zase stojíte za nějakou hodnotou, ať je to prostě, jestli, jestli jste pod KDU ČSL nebo jestli zase jste, jste, teďka u strany, který já se přisírám, protože nejsem ještě členem Pirátské strany, a tak prostě, jestli chcete, jestli chcete, aby ta strana měla nějakou tuhle tu výhodu a aby image té strany byl krapet lepší, dává smysl prostě dobrovolničit pro to a snažit se lidem, přesně, který nemají, nemají pořádně ten kontakt, jako vysvětlit, kde jsou ty problémy a kde, kde možná může být ta uh, vaše pozice trochu nepochopená. Uh, je to nejlepší, nejlepší způsob, jak, něco, jak nějak zasáhnout, pokud nemáte platformu, na který můžete zasahovat jinak. Takže můžeš uplácet, vyhrožovat, vydírat možnosti na výběr. Jo, jako ano, anebo můžeš ten politický proces brát trochu jako poctivěj, což za což bych byl asi osobně. Takže, jak říkám, prostě můžete být politicky aktivní, aniž byste, aniž byste skutečně jako uh, měli tyhle ty vysoké politické ambice a v mnoha případech jako politicky aktivní může znamenat, jako, že zajdete fakt jako na schůzi jednou za x nějakého období, anebo že prostě, prostě budete vokální na nějakém fóru. Jako to, to, kolikrát stačí. Lidi poslouchají. Ve skutečnosti jako politika je fakt jako ovlivnitelná. Jako přijde, přijde, mi, že je na různých místech a jenom, jenom, si myslím, jako že lidi neudělají ten extra krok, aby něco mohli ovlivnit.